Jestli je tam taky zvuk, to jsem zvědavý, kam jsem se dostal. O2B. Já se na to vypadnu. Zase jsme něco objevili. Tak uvidíme. Máme to tady jednou. Tak, tady máme na nahrání. Zastavit záznam. Znamená, necháme to trošku minutku. A pak uvidíme. Pošleme to dál. A hlavně, že nám to jde O2B. Tak jsem zvědavý, co nám to udělá. Co je tohle, co tady? Uvidíme za chvíli. Nahrajte se pomocí webové kamery VIS pokyny. Opět na stránku nahrávání. Nápojový režim, čeština, republika, jazyk čeština. Zrušit, tak, zastavit záznam.